Takže já vás vítám u 1. prosince. Dneska začíná advent, tak dneska je čas na rozbalení prvního tady tohoto balíčku. Vidíte, že tady je jednička. Vidíte, jak ta obálka je krásně namalovaná. Tak jdeme na to. Tady je takový krásný kolíček. A rozbalíme to spolu. Jinak, jak jste se dnes měli, já jsem dneska měla v práci chaos. A chaos, prostě chaos za chaosem. Tak jsem ráda, že už bude sobota, neděla, že si to tu zítra vyzdobím do vánočna, že udělám svícinky, pustím si koledy a dám se do takové pohody, budu relaxovat, tak se podíváme. O, tak tady jsou ty takové nálepky pod oči, takové ne nálepky, ale takové polštářky. Já za to moc děkuju, vypadá to úžasně, to je nějaká německá značka. Habenz, to se u nás neprodává, ráda vyzkouším. Vidíte, že oni jsou takové, třpitivé. A ještě tu něco je. A to je Naka Hypnoze značka. To je něco od Lancôme, podíváme se. A to je řasenka, paráda. A krásně voní. Já ji vyzkouším a řeknu vám, jaké dělá řasy. Je to vlastně 2 ml a já budu ráda, když to můžu vyzkoušet. Tady vůbec ani není napsané, jestli je to prodlužovací, nebo jestli je to... Uvidíme, uděláme na tady tuhle řasenku, udělám s váma test. Vyzkoušíme si ji na video. Tak jo, já milé Helce za to děkuju. Tady tohle mě udělá radost. Mě udělá radost prostě takové maličkosti. Já jsem ráda, že můžu, já vlastně od Lancôme jsem nic neměla, protože to je drahá značka, já prostě na takové značky nemám. A já budu ráda, když, já budu moc ráda, když ji budu moc vyzkoušet. A já opravdu za to opravdu moc děkuju. Takže, tady už mě začíná tvořeníčko, tady jsem si vlastně uřezala trochu hmoty, abych to nalepla na to dřívko, abych tam mohla zapíchat. Je tady, co mám jehličí, tady už mám nějaké ozdobičky a nějaké ozdobičky mám i tahle, tak se půjde zdobit, pak vám ukážu a dělat. Takže dneska jsem dělala ty svícinky. Vidíte, že je každý jiný, ale chtěla jsem tam dát tu aranžovací hmotu, jenže se mě to tak šíleně drolilo, že jsem ty vlastně na dřívko nalepila ty větvičky, dala jsem tam právě ty postavce, ale bylo to blbé, že ono to vlastně jsme museli ustříhnout kombinačkama. Teďka vidíte, že to tam nedrží, že je jednak, že ty svíčky nejsou narovno. Tak to mě, aj u toho, to mě tak rozštílilo. A tady už jsem zdobila to, co jsem chtěla. Tady tyto mašličky, buráky jsme právě zlatili. Tady mám skořicu, badián, udělala jsem to takové prostě, jak mě dneska padlo pod ruku.
ještě jednu krásku a tu mě dovezla Maruška, to dělala zase Maruška ve škole, ona se učí stejný obor, stejně jak já, tak mě to potěšilo, tak tady tohle budu mít v kuchyni a svícenek budu mít v obýváku, aspoň to bude tady zdobit štědrovečerní stůl. Tady tyhle svíčky zapalovat nebudu, to budu mít jako ozdobu ke štědrovečerní stolu, budu vlastně svícínek v obýváku zapalovat. Takže ještě jsem dneska dělala tady tohle, ještě mě zbyly větvičky, tak jsem to omaštila, vidíte, že už tam mám i výzdobu, tak už se začínám ladit do Vánočna. Já vás vítám u druhého prosincového dne. Je tu čas na rozbalení obálky, vidíte, že tady je dvoječka, tak se na to podíváme. Vidíte tady ten nádherný kolíček a podíváme se, co se nachází v obalce. A vytahuji nějakou flaštičku. A je to na vlasy, o čvarckopu. A je to kondicionér ve spreji. Tak děkuju za to, vyzkouším. A krásně to voní, cítím. Tak ráda vyzkouším nové věci. Tady tohle je net na KBC. Monsieur Click Spray Conditioner. A je to s glycerínem. tak to vyzkouším. Já se omlouvám, ale on už je nějakých 9 hodin večer, protože já jsem tady dneska vlastně už se nalaďovala do vánočního módu. Zdobila jsem si byt, dělala jsem svícinky a už jsem dneska taková unavená, tak už mě to padá prostě z ruk. Tak jo, já za to děkuju a pozdravuju Helgu a ráda vyzkouším. A jak jsme byli včera na tom rozsvícování stromku, tak jsem si udělala trapas. Kdybyste viděli, co se mě včera stalo, my na náměstí máme takové prostě, máme vlastně kostkovou zem a máme na tom takové veliké, jak kdyby ochrany, takové výstupy. A ono včera sněžilo, no a kolem dokola bylo hodně, procházeli lidi, bylo hodně lidí. Co se mně nestalo, já jsem stoupla na tu ochranu. Jako na schvál jsem stoupla a odstla jsem se nějak na zemi. Mě to prostě sklouzlo a jak jsem došlapla na ty kostky, tak už jsem letěla. Tyjo, taková ostuda. Teďka Maruška stala vedle mě, její přítel na druhé straně. Tak mě tam Maruška zvedala. Jedna paní se mě, protože jsem tam vylekala lidi, tak jedna paní mě říká, nestalo se vám nic, říkám ne. Jako, já jsem byla jako obložena oblečením, já jsem měla na sobě tlustou bundu, pak já jsem měla pod riflama punčochy, ponožky, tak jako mě nic nebolelo, ale já jsem tam udělala šok ještě ostatním lidem, tak jsem prostě se musela tomu zasmát. A Maruška říká, mamko, ty mě děláš takový trapas. Říkám, co za to můžu, že já že stoupnu na takové, na prostě na takovou ochranu, na takové prostě vyboule a jako tak sveze se mě to. No tak to je můj zážitek, to je můj včerejší zážitek. Ale naštěstí se mě to stalo před promítání na kostele. Maruška má lepší telefon,
tak jsem ji požádala, aby mě to natočila, tak mě to natočila, vypadá to velice hezky, vypadá to super, protože oni mají ty lepší telefony a byli jsme spokojení. Byli jsme ještě potom nakupovat v Albertu. Takže já vás vítám u první adventní neděle. Máme dneska 3. prosince. Je čas otevřít další obálku. Tak vidíte, mám tady troječku. Tak jdeme na to. Jak se dneska máte? Já mám dneska den blbec, protože se mě dneska nedaří, ale zvládla jsem si udělat si oběd. Dělala jsem na oběd placky, měla jsem tam zbytek cukety, cuketové a stihla jsem si tady uklidit, vytřít, umyt koupelku ze záchodem, povysávat. Tak jsou ráda a teďka mám vlastně relax a podíváme se do té obálky. Si vždycky tak těším, já jsem vždycky tak jak malé děcko, vždycky u stromečku, takovou mám z toho radost, že to můžu otevřít. Tak jdeme na to. Já vás budu ještě chviličku napínat, já už pohmatu třeba vím, co to je, ale jdu o... A tak to je krém na ruce, Handcreme, německý. Já za to moc děkuju, protože teď vlastně, jak se máčím, jak uklízím a máčím se ve vodě, tak jsem za to ráda. Teď jsem si vlastně do kabelky koupila a jsem ráda za každý krém. Zkusíme, jak voní. Víš, ta krásná vůně. Má to takovou konzistenci. Já si zrovna namažu. Tady tohoto si nevšímejte. Tady jsem si včera, jak jsem lepla pistol, tak jsem si udělala takový veliký puchyř, takový veliký úraz. Tak musím na to dávat pozor, abych ho nepropichla, aby mě nehnisal. I takové dny jsou. A dneska jsem se řízla zas do ruky, no. Říkám opravdu. Jež, ten krásně voní. To je něco úžasného. Krásně voní. Krásně se hned střeba, takže hned můžu dělat na notebooku, nebo můžu hned dělat na telefonu, já to mám ráda, já nesnáším, když si namažu krém a sedí mě na rukách. Tak jo, za tohle moc děkuju a za tu vůni. Škoda, že se tady tyto kremíky nedají u nás, prostě u nás jako koupit. Má to být, je to asi s granátovým jablkem a dál nevím. Tak jo, děkuju za to a užívejte adventní neděli, hlavně relaxujte, odpočívejte, protože teďka i nám začne měsíc chaosu, měsíc pečení, chystání na Štědrý den, že se do Štědroho dne nezastavíme a pak si to budeme všetci dostatečně užívat. Tak jo, já se loučím a já se ještě ozvu. Já bych vám teda chtěla ukázat ještě právě ve světlu ten svícínek. Vidíte, že tady mám všelaké ozdobičky, že to prostě vypadá takhle. Jsme vlastně u toho, tak jsme si v Albertu koupili tady tenhle svařák z mutěnic.
Stál mě 69 korun 2 litry. Jo, je trošičku kyselejší. Musíte si tam přidat cukr podle své chuti. Ale na to, kdo neumí svařek, já ho teda ten svařák dělat neumím. Tak jsme si tady tohle s Maruškou každá dali po jednom hrníčku. A byl výbor. Já jsem si, jak jsem si to včera ozdobila, tak jsem si včera taky dala jeden večer hrníček svařáčku a prostě to takové, prostě už se nalaďuju do těch Vánoc. Já miluju v zimě svařák, já si za celý rok třeba párkrát dám jako skliničku vína, ale svařáček mám ráda. A 9. v Radišti začínají u nás vánoční trhy, tak si půjdu na vánoční trhy a udám si ho na vánoční trh a udělám si takovou atmošku. Máme nějakých 4 hodin a už se doprčit začíná stmívat. Já jsem chtěla říct, že jak mám tady vyzdobený byt, tak mě to prostě tady polštářky dané, svícínek, všude, tak už mě to prostě čím dál víc láká do Vánoc. Ještě vůbec nemám v kupě dárky, už mám něco objednaného, tak se modlím. Sice mám ještě 3 týdny, aby to došlo do Vánoc. Ještě prostě něco potřebuju teda dokoupit, aby to bylo právě v kupě všecko, abych to měla do toho do půlky prosince všecko zabalené, napečené, protože v půlce prosince mě má dojet sestřenka, tak abych se už sestřence věnovala, aby jsme mohli babice jet zapalit svíčku na hřbitov. Chtěla bych, protože máme 15. prosince večírek, tak potřebuji jít k holičce, potřebuji udělat ze sebe člověka, přečit dream dnem na obočí, abych trošičku na Štědrý den vypadala, protože pojedu ještě do Traplic. Tak aby se lidi za mě nemuseli stydět. Tak jo, já bych se tímto vlogem s vámi chtěla rozloučit. Jestli se videjko líbilo, zanechte mě odběr, zanechte mě like a budu se těšit na další vlogmas. Ahoj!